Já jsem Jelly Bomb a vítám tě u dnešního videa. A dnešní video bude z Murder Mystery. Bude to moje první video, takže dlouhý na to YouTube kanále. Takže doufám, že se ti bude líbit a můžeš mi dát odběr, like a klidně i napsat komentář, ale jako já se zlobit nebudu. A budu tady o sobě tak nějak jakoby říkat, ale spíš budu hrát, že jo, Murder Mystery, tak jako už jsem se joinula, že jo, tak jako už není cesty zpět. No, abych vám o sobě něco řekla. Takže něco, co vás určitě nebude zajímat, ale ti to stejně řeknu, je, že moje oblíbená mapa v Murder Mystery je Millbase a další je Factory. To jsou jako moje oblíbené mapy. Na Factory mám celkem dost jakoby štěstí na murdera, takže tak. Moje oblíbená role je buď hero, anebo prostě šerif a tak no. Jinak pokud byste se mě chtěli Kdybyste se mě chtěli přidat do friendů, tak se jmenuji Tak se jmenuji Mandarinka 015, teda 15310, panebože, já se furt pletu, protože prostě proč nebýt mandarinkou, že jo? No, takže jinak jsem Jelly Bomb, a zkráceně prostě Jelly. Budu natáčet hlavně Murder Mystery, ale prostě někdy dáme třeba nějaký obíčko, video s fanouškama, pokud si nějaký najdu. Já zase nevím, jak to uhrát. Pane bože. Protože já to fakt jako, že neumím za murdera. Jinak dali bychom dnešní video třeba 2-3 hry, protože prostě já si myslím OK. Tak jo, já to ne. Já jsem se sekla. Já to prostě neuhraju z toho murdera. Nebo dírou? GG. Tak já říkám, že to neumím za murdera. Ale jako prostě, víš co. Je to jedno. Jako já hraju Murder Mystery a neumím hrát za murdera. Jo. By the way, příští video bych možná dala nějaký obíčko. Hele, zase fakt je. Nějaký obíčko, protože prostě jako je takový víc chill. Kdybych vám o sobě řekla jakoby víc jakoby věcí. Jo, já si myslím, že to je dobrý plán. A jak říkám, budu moc ráda za Sabíka, to zní tak strašně divně, za odběr a za like. Pomůže mi to prostě růst. Jo, lidi, budu veliká, když mi dáte like a odběr. Já jsem nevinátko. Bude tady hodně přeřeků a moje stříhací skilly nejsou úplně dobrý, takže pokud něco nevystříhnu, tak se vám omlouvám, je to přece jenom moje první video na kanále. A tady ta borka je murdra. No jasně, já to věděla. Ach jo, protože já jsem jí tam vlezla, já jsem nebyl. No tak. Yes, to. No a pozor, jde z druhé strany teď. No já říkám, že jde z druhé strany. Ještě mi věř taky malinko. Jo, aha, tak nejde. Dobře, nemusíš mi věřit. Takže můžete si ještě tipnout, kdo si myslí, že vyhraje, jestli tady vyhraje šerif nějaký, teda hero už teda. A nebo tady Hanička 17.
Chtěla bych taky natáčet video s kamarádama, já už jsem jednou měla přednatočený s kamarádkou, ale nefungoval zvuk, když jsem to stříhala, takže teda asi nevyjde. No asi určitě, protože tam kámoška nebyla vůbec slyšet a já jsem tam jako, prostě jak opravíš, prostě neopravíš, jo, ten. Ale, no, prostě tak to video nevyjde, no, ale já si to pokusím nějak opravit a příště, nebo jakoby, ne jakoby příště, ale prostě třeba, prostě nějaký video určitě bych natočila s nějakým mým kamarádem nebo kamarádkou, protože jenom Murder Mystery sama tak jako není až tak zábavný, že jo. By the way, mohli bychom to taky hledat takový vajíčka. Že tady jsou někde vajíčka, jsem nějaký našla před natáčením. Oh, vajíčko na omeletu. Nebarvený, to je ideálka. Ideálka. Sakra. Jej, jsem nevinnej. Jestli budeš murdr, kámo. Slib mi, že nejseš murdr, ano? Slib mi to, prosím tě. No jako se celkem bojím. No jasně, I am innocent. Ty tady vytáhne méž a všechny nás pokosí. Je to bacon! Uia. Britney. Kde chce? Jo, aha. Ona trošičku líne jakoby chodit a běhat za náma. Ach jo. By the way, můj vzor k natáčení, tak je můj oblíbený youtuber Creative Kyle. Můžete mu dát odběr, samozřejmě. Je to anglický youtuber, ale prostě jako kdo rozumí anglicky nějak, tak jako já si myslím, že vám nebude vadit. Je mega fajn jako youtuber. I ho samozřejmě neznám, že jo, tak jako. Jinak asi na tom videu budu znít takový trošičku divně. I když vy nevíte, jaký je můj opravdický hlas, ale poznáte ho, budu prostě znít divně, protože prostě jsem nemocná. A už jsem se nemohla dočkat na další video. A kámo, jako já... Borec je chill guy úplně. On prostě... Jo, a on je kemper. Tak to jo. On kempí u pistole. Tak to je. Kámo. Nesnáším kempery. Úplně nesnáším. Ještě bych možná jít tudy. Já to risknu. Tak už to nestihnu, no. Ale bro, kámo nekempy, ale je to úplně štve. Počkej to. Je prý. Chvilinka ticha. To je fakt divný. No, co bych tady tak nějak jako povídala. Hej, můžu vám říct vtip, jako. Já si myslím, že potřebujete slyšet vtip.
A můj vtip je... Šli dva a prostřední úpad. Kámo, ty se úplně, já tě úplně vidím, jak ty kořechtáš. Ne, to byl fakt cringe. Sorry. Já mám podezření na tu černobílou borku. Jak tobě najdu, Borka? Nejdu. Nejdu k tobě. Ne! Okay. Totální tryhard. Já vlastně ani nemám zaplý zvuky, takže já ani neslyším, jako. Sakra. A vy taky ne. Haha. Počkat. OK. Já se dám malinko ty zvuky. Je to slyšet? Protože já jsem to říkala, že to je ono. Já jsem to říkala. Dobrý. Já jsem na ní čekala, jestli náhodou nevíde, abych tam šla. Já jsem strachná. Tak, a teď to byla asi poslední hra za mě. Doufám, že jste dnešní video užil, nebo užila. Budu moc ráda už po třetí za odběr nebo like. Kámo, pomůže mi to jak? Prostě hodně. Ano. A když mi dáš like, tak ti klidně půjčím moje vajíčko, ano? Tak ještě zatancujeme a čauko!